Libor mi volal, že jedeme někam na výlet. Tak jsem si na to vzala svoji rodinnou kamerku a celé si to zdokumentuju. Ale kde ho máme? Ha, tam je. Čau, tak čau. Co? Připravená, těšíš no se? No to víš, že jo. A čím to pojedeme? Hele, to je nová Audi A4. Hmm. Evidentně dělaná na dlouhé cestování, no tak si zajedeme někam na výlet, ať to vyzkoušíme. No a když na výlet, tak tím nejlepším, co Audi v modelové řadě A4 momentálně nabízí. Pojedeme vrcholnou verzí 3.2 FSI Quattro, to znamená modelem poháněným benzínovým šestiválcem, s pohonem všech kol a špičkovou výbavou. Tak to bude asi pěkné svezeníčko. A kam to vlastně jedem? No, za bratry. Za Slováky. Na Štrbské pleso. No, tak jedem. Tak jedem. Tak co, Liborku, jaké jsou tvoje první dojmy se čtverečkové Audinky? No, zatím bych řekl, že podle očekávání. Vidíš sama, špičkový interiér, vynikající plasty, zpracování, opravdu na úrovni prémiové části střední třídy. Výborně se v tom sedí, skvělé sedačky, velký rozsah nastavení, akorát zatím teda mám pocit, že mi z toho docela vytékají stehna, myslím, jsem tlustý nebo čím to je. Na druhou stranu, suprové, komfortní auto, limuzína, ve které ani nevíš, že jedeš. Na tom, že se v novém Audi A4 skvěle cítíte, má velkou zásluhu stvárnění interiéru. To ovšem není žádné překvapení. Honosné materiály, tvary a vynikající zpracování patří k tradičním přednostem limuzín z Ingolštatu. Žádný interiér nicméně není dost luxusní na to, aby nemohl být ještě luxusnější. A tak Audi vyslalo kokpit nové A4 materiály z velkého kupé A5 a použilo totožnou palubní desku. Uvnitř narazíte na nejlepší měkčené plasty, vonavou kůži, kvalitní látky, hliník, dřevo, ale také docela laciné otočné ovladače na středové konzole. K nedostatkům nebo spíš úvodním komplikacím si můžete připočíst i systém ovládání palubních přístrojů v čele s navigací, která vám zpočátku hodně zamotá hlavu. Info. Snad není pravda tohle. Info se nedá zmát. No tak, no, strání, tak počkej. Nějak dostat na stráně. Otočte ovladače. Objeví se vstupní spole. A nemusíme někam jako první něco zavolat? Ne, navigaci není potřeba telefonicky aktivovat, i když se to tak může na první pohled zdát. Zkrátka chvíli trvá, než se v hromadě tlačítek a docela komplikovaném systému zorientujete. Až se vám to podaří, objevíte nepřeberné možnosti nastavení auta a všech palubních systémů, počínaje navigací přes klimatizaci, audiosystém a samotným autem konče. Ale teď pozor, přijíždíme na hranice se Slovenskem. Prosím tě, co děláš? Normálně jedi dopředu, jako co se tady jako hrabeš říct? Občanku hledám, tak jsme na hranicích, ne? Na co občanku? No, tak abych to někomu ukázal, nějakému celníkovi. A komu to tady budeš teď v Schengenu, když jsme ukazovat, prosím tě? Komu to tady chceš ukázat? Haló? Je tam někdo? Zkontroluje mě někdo tu občanku? Občanku bych si chtěl ukázat. Je blázen. Audi říká nové A4 limuzína budoucnosti a zároveň tvrdí, že se jedná o nejsportovnější auto střední třídy. Tak limuzína nebo sportovní sedan? Nebo snad obojí? Já říkám, že do sportovního sedanu, jehož řízení vám zvedne hladinu adrenalinu, má tohle auto daleko. Ale pokud jde o špičkovou limuzínu, nemám nejmenší pochybnost.
Nová A4 vybavená pohonem všech kol se v zatáčkách chová zase o kus neutrálněji. Řízení není špatné, ale řidiči toho mnoho o situaci venku neprozradí. Řazení a brzdy naproti tomu na okreskách excelují. Tlamička, ta se mi líbí. Tlamička. Ta je moc pěkná, taková zajímavá. A je teďka charakteristická pro všechny Audiny, ten single frame, velká maska. To je osobité, no. Ale to říkáš na ty LED-diodové svítilny. Takhle ty zvoněné jako jo, hezunce. No, taková velká. Ale jinak s tím zadkem si teda moc práci nedali. Proč myslíš? No to přijde takové fádní. Filozofie Audi, tam se design mění velmi pomalu, pozvolna, evolučně, s každým modelem jenom o krůček, aby se klienti příliš nenaštvali, zůstali u značky. Jako mě nenaštvou, ale ani nezaujmou zase tak nějak příliš. Řekl bych, že spousta lidí bude mít vůbec problém rozpoznat, co je současná A4 a předchozí A4. Takže ten problém budu mít já. Jako. Ale není to špatný. Mně se to taky docela líbí. Čím dál víc. Ale já myslím ty rohlíčky. Takže z okresní silnice jsme se přesunuli na dálnici. Na okreskách to byla s A4 docela zábava, celkem fajn. Nicméně v tuto chvíli už mám jasno v jedné věci. Tohle auto, tahle nová A4 se narodila pro dálnici. Je úžasně stabilní a výborně ovladatelná ve vysokých rychlostech. Minimálně reaguje na boční vítr a skvěle zrychluje. Každopádně řidiči se cestuje na dlouhých trasách velmi příjemně. Ano, na dlouhých trasách se cestuje příjemně a k tomu i bezpečně. Dlouhý seznam příplatkových položek testovaného modelu obsahoval například systém Audi Sight Assist, který pomáhá nejen na dálnicích při přejíždění z pruhu do pruhu. Dva radarové snímače monitorují prostor po stranách vozu a v případě nebezpečí varují řidiče rozsvícením oranžových diod integrovaných ve vnějším zpětném zrcátku. Povedl se i motor. Zážehový šestiválec s objemem 3,2 litru a maximálním výkonem 195 kW má kultivovaný projev v nízkých a středních otáčkách. V otáčkách vysokých vynikne jeho sametový baryton, který se výborně poslouchá. Šestiválci nechybí výkon v celém rozmezí otáček. Táhne krásně od spodu až do 6000 otáček. Spotřeba se pohybuje okolo 11 litrů. Při sportovní jízdě se dostanete i na 16 litrů. Motor jako jedna z nemnoha komponent nové Audi A4 vyzývá ke sportovnímu svezení. Má dost síly, ale kromě pocitu z rychle se míhajících stromů v bočním okénku si ze svezení s A4 nic moc neodnesete. Řízení, podvozek, řazení, to všechno je od okolního světa až příliš dokonale odizolováno. Cítíte rychlost, ale adrenalin nikde. Nic moc se na tom nezmění, i když zvolíte u příplatkového Audi Drive Select systému nastavení podvozku, motoru nebo řízení na stupeň komfort, auto nebo sport. A4 se více lepí na vozovku, ale sportovní sedan se z něj zmáčknutím kouzelného tlačítka nestane. Sportovní dojem nijak zvlášť nevylepšil ani další příplatkový systém Audi Dynamic Steering, který mění převod řízení v závislosti na rychlosti jízdy. Volantem otáčíte méně a rychleji, což je příjemné, ale kvůli hyperaktivnímu posilovači z toho nic moc nemáte. To řazení, opakuji podruhé, je jiná káva. Přesné, krátké a hladké. Takže jsme na místě. No tak Tatry před náma, já myslím, že kolik kilometrů za náma?
No za náma, ujeli jsme 550 km, z toho tak více jak polovinu po dálnici určitě, nějaké okresky. Já osobně to vidím tak, že by si Audi mělo rozmyslet, co vlastně chce klientům říct. Osobně nepovažuji novou A4 za nejsportovnější sedan střední třídy. Podle mě je to dokonalý dálniční expres, dokonalá limuzína, ve které člověk ujede 500 km a vůbec o tom neví. V tom je síla nové A4. No a ode mě je to vše a já osobně jdu na halušky. Tak. A já těž jdem na halušky. Audi A4 je skrz naskrz luxusní limuzína střední třídy. S novou generací se chová neutrálněji a snad dostala do vínku i malinko větší sportovní nadání, ale stále zůstává vozem, který si zamilují vyznavači luxusu, komfortu a pohodlí. Na nejsportovnější sedan střední třídy jsou tu jiní kandidáti. Promiň, Audi. Každopádně, ať už vlastníte sebeluxusnější limuzínu a máte sebevětší hlad, respektujte dopravní značky. Do zákazu se přece nejezdí. Jo, já jsem si nadspal. No, to já taky. Ale ty halušky byly vynikající, že jo? No to byly výborné. Slovenské halušky, jedině na Slovensku, to si tam natoč. Stará pravda. Liborku, všechno mám natočené, nebo... Počkej, ale tady někde mělo být auto. Jsem 100% někde tady parkoval. No, tak jestli tady někde je bylo. Podívej se, tady jsem musel parkovat. Prosím tě, ty jsi s tou kamerou otravná. Tady bylo auto.